S těma brýlema to je blbě vidět, víš co? Jo? Takže na zápase se vrátíme. A z Králové. A kolik si myslíš, že to dopadne? Dopadne, kolik to dopadne? No. 3-1. Jo, Hradec. já si taky myslím 3-1 pro Hradec. OK. Pojďme Hans Praha. Ani jeden gol. On jeden může dát. Ale jako... Tak jako, já si taky myslím, že... Hradec již spadne. Hradec Králové stadion. Hradec Králové. Ty se už těšíš na Minecraft. Cože máš ten Minecraft? Ne, to budu teďka. Ještě tady mám brejlici. Pěkný prostě tady. Na stadioně se vrátíme. Jo. Nádherný. Malinko. Pojď. Takže máš taky tady tu šálu, jo? Jo, mám. Kamo, dofandí. Kamo. A koukej na můj čepce. Těšte se. Teďka uvidíte co. První vzájemný gól v této nové sezóně ovládl číslo 2 Jan Svejba, 9 Kusy Milán, 19 Jan Kovařík, 20 Václav Michal, 22 Jan Hrba, 27 Adam Karnec,